Dobrý den, milí přátelé, já vás vítám u dalšího pokračování Hvězdných rad. Tentokrát se zaměříme na měsíc listopad roku 2021. Co vůbec víme o Luně? Luna obíhá kolem Země a vlastně trvá jí to. Kolem Země oběhne za 27 dní, 7 hodin a nějakých 40 minut. Zároveň také obíhá kolem své osy. Takže vidíme v podstatě jenom jednu její stranu. Té druhé se říká odvrácená strana. Tu jednu stranu vlastně osvěcuje slunce a slunce ji osvěcuje v době, kdy je úplně, kdy stojí vlastně v protilehlém znamení. A za ten jeden cyklus, za těch 27, skoro 28 dní, projde Luna vlastně všemi 12 znameními a v každém z nich vlastně se trvá takové 2 až 3 dny. Takže máme, vlastně víme, že máme úplněk, máme novoluní a máme 12 dnů, kdy Luna přibývá a 12 dnů, kdy Luna obývá. Ale jelikož nepřichází z jednoho toho znamení do druhého úplně přesně o půlnoci, tedy plynule, tak někdy vlastně v ranních nebo nočních hodinách stává se, že jednotlivé lunární kalendáře se od sebe liší. A proto je i mnoho dotazů, kdy je třeba to novoluní nebo úplně jak zrovna v tomto nebo v jiném znamení. Protože se přihodí, že vlastně je tam ta přechodová doba. A každý vlastně ten lunární kalendář nebo ti, kteří mluví o těch lunárních cyklech, to hodnotí trošku jinak. V každém případě však přechod není úplně přesný, takže není přesně ohraničený a v první den daného znamení působí ještě to předcházející a v poslední den následující vlastně znamení. Takže z toho můžeme vlastně říci, že někdy se v určitém období postavení Luny nedoporučují některé činnosti, třeba operace a tak dále. Takže podíváme se vlastně na Lunu obecně dále z takového mytologického hlediska. Víme, že vlastně Luna je rodu ženského v mnoha mytologiích, protože souvisí s cyklem vlastně přírody, s cyklem nás lidí, zvláště nás žen, že jo, s cyklusem menstruačním. A v mnoha kulturách, ale naopak vlastně je rodu mužského. Májové měli třeba bohyni, Luny, která se jmenuje Ixchel. Indiánské vlastně různé kmeny měly takzvaného měsíčního pavouka, který spřádal sítě, stvoření. U Sumérů byl hlavním lunárním božstvem bůh Syn. A vlastně Řekové, Římané uctívali Lunu a také přirovnávali k bohyni Artemidě. A víme, že vlastně i v Římě, v počátcích toho našeho křesťanského vlastně cyklu, a Luna byla přiřazována také k paně Marii. Takže vlastně ovlivňuje celý ten chod, protože je nejbližší ze všech planet, je nejbližší k Zemi, tak můžeme říct, že na nás opravdu působí, ať již tomu věříme nebo ne. Takže v měsíci listopadu bude první novoluní ve čtvrtek 4.11. a bude to ve 22.15. Právě toto novoluní je na takovém přelomu vlastně, protože je to v těch 10:45 večer, znamení vah a znamení štíra. A protože novoluní znamená, že vlastně Luna je vedle slunce a nyní je teda sluníčko ve znamení štíra, tak i Luna vlastně počítáme, že je ta konjunkce je prakticky ve znamení vah, ale my počítáme, že vlastně jako ta Luna, to novoluní, patří právě ke štírům. A víme, že vlastně novoluní
přináší jakoby nové začátky, takové ukončení určitých cyklů, dějů, záležitostí vnitřních i vnějších a že při tom novoluní máme vždycky zase šanci něco nového začít. Jo. Musíme si jenom vybrat, kterou cestou se chceme vydat. A když vezmeme tu energii těch vah, tak vždycky je to vlastně o té společenské a vlastně spolupráci, diplomaci, toleranci, takovém tom vlastně přístupu k druhým lidem, kdy jsme otevření a chceme se přátelit, chceme sdílet určité informace, chceme se obohacovat navzájem. Prim hrají určitě nějaké estetické, kulturní zážitky, taky láska a všechny oblasti, které nás potěšují v životě. Takže v tomto období vlastně se máme zaměřit na tuto oblast, ale zároveň, protože počítáme to novoluní do znamení štíra a víme, že teda štír je teda vodní znamení, patří vlastně planetě Pluto a přináší takové vlastně ty hlubiny naší duše, takové ty vlastně záležitosti týkající se naší změny a vlastně té hluboké transformace. Takže bychom měli v podstatě si udělat takový rituál zamyšlení, zastavení a říct si, co v životě chceme v zásadně vlastně změnit. Zamyslet se, co jsou ty naše nejhlubší přání a touhy, po čem prahne naše duše, co opravdu chceme. Jsme na té správné cestě, ta práce, kterou děláme, je ta pravá. Jsme s těmi, které máme opravdu rádi, co můžeme udělat pro to, aby se tedy naše přání teda naplnily. Určitě je to ta vnitřní změna, přestavba, přeměna, která ovšem nenastane během jednoho dne. Je to určitě tedy hluboký proces. Ale můžeme to prostě vlastně odstartovat tím, že dáme ten zážitek té naší duše, vlastně dáme ten impuls. A ve dnech, vlastně, kdy je luna ve štíru, tak jsme více tak jako otevření vlastně těm změnám, které jdou právě z těch hlubin. Není to to povrchní, ale jde to vlastně opravdu až teda na tu dřeň. Takže bychom měli se zamyslet nad tím, kam směřují naše kroky, co opravdu chceme. A v podstatě ten rituál můžeme vlastně udělat tak, že si sepíšeme věci, kterých se chceme v životě zbavit, určitých třeba i nedostatků, špatných vlastností, ale i různých dalších negativ, různých strachů a tak dále. Zapálíme si svíce, a protože štír je znamení vodní, tak to může být nejlépe nějaká indigová vlastně svíce, tmavá, tmavě fialová, ale můžeme použít i černou svíci a vlastně zaměřit svoji pozornost do toho bodu, od kterého chceme postoupit někam dále. Takovým klíčovým vlastně slovem může být ta hluboká proměna bez různých kompromisů, bez toho, že bychom vlastně v podstatě znásilňovali sami sebe. Hledejme to, co nás těší, protože co nás těší, kam jde ta radost, tak zatím jde ta energie taky. Když děláme to, co nás baví, tak jsme plní radosti. Když jsme s lidmi, které máme rádi, kteří mají rádi nás, ta energie se vyměňuje, my dáváme a dostáváme, tak jsme taky na té vlně. A vlastně, když jsme s lidmi, kteří jenom berou nám energii, berou nám čas a my jenom vydáváme, tak vlastně ty vztahy nemohou nějak rozkvétat, v podstatě zanikají. Mění se a transformují se do vztahu jiných. Takže v tyto dny bychom si měli vlastně uvědomit, co chceme získat, ale čeho se musíme také v životě vzdát. Takovým vlastně symbolem tohoto dne je lampa, neboli taky lucerna, nebo třetí oko.
je to znamení toho, že se máme věnovat duchovní očistě. A také očistě samozřejmě před každým rituálem nebo takovým zastavením můžeme vlastně očistit sami sebe i celé svoje tělo. Nejlépe v nějaké vodní lázni a připravit si vlastně ten takový malý soukromý obřad, kdy zapálíme tu svíci a zaměříme svoji pozornost na ty věci, které opravdu v životě chceme měnit. A přijdeme vlastně k prahu té naší moudrosti a zkusíme vizualizovat si ta přání a prosit, aby se ty věci souly k nám k užitku, protože víme dobře, že vlastně všechny ty přání a sny se mohou postupně plnit, ale někdy můžeme litovat, že jsme o určité věci v životě žádali. Takže to chce hlubokou koncentraci a taky moudrost, abychom opravdu do svého života pouštěli jenom to, co nám prospívá k vývoji. Tento den novoluní na přelomu vah a štíra je všechno hodně intenzivní. Můžeme zažívat takové uvědomění, proměnu, opravdu také někteří z nás i osvícení, že nám dojde vlastně, co je v tom našem životě opravdu důležité. Ty barvy, které jsem již říkala, tak můžou být temně fialové, indigomodré, zelenomodré, protože živel je voda, ale když se chceme opravdu něčeho zbavit, tak to může být i ta černá barva. Prosíme o zastavení negativní energie, uzavření karmy, o moudrost, lásku, porozumění. Snažíme se druhé přijímat takové, jací opravdu jsou, bez nějakého odsuzování a kritiky, protože můžeme si vzpomenout na to známé biblické úsloví hoď kamenem. A budeme prosit o nalezení správného životního směru, a to ve všech oblastech, jak v oblasti vlastně životního plánu, práce, ale i partnerství, lásky a tak dále. V oblasti fyzické konstituce si v tomto období musíme dávat pozor na všechny orgány, které jsou takzvaně pod pasem, čili reprodukční orgány, u mužů, prostě i u žen. Měli bychom vlastně se zaměřit i na dobré vylučování. Jestliže někdo z nás má problém v této oblasti, tak použít různé podpůrné prostředky, které nám pomůžou k dobrému vyprázdňování. Různé třeba i močopudné lektvary a čaje a různé bylinky, které víme, že nám slouží, že nám pomáhají. A že nám pomáhají v tom, abychom vyloučili i fyzickou cestou ze sebe určité usazeniny, které vlastně na té fyzické rovině ukazují vlastně to, kde jsme zatuhlí, kde se nám nedaří věci propouštět, měnit a zbavovat se jich. Takže právě v tyto dny dbáme i více na tu osobní hygienu právě v té oblasti těch intimních partií. Zvláště se to týká samozřejmě nás žen, ale mužů taky. A dokonce vlastně určitě je dobré si uvařit nějaké čaje třeba z kontryhele, to jsou takové ty typické ženské bylinky, nebo šalvěj, nebo na sklidnění mysle třeba dobromysl, nebo heřmánkový čaj, meduňku s medem a tak dále. Určitě bychom se měli vystřídat většího množství nějakých pozbuzujících nápojů, alkoholu, kávy, různých takových těch energetických drinků a tak dále. Jsme ke svému tělu laskaví, a takže vlastně ho nezatěžujeme v období novoluní ani nějakou náročnou stravou, čili nějaké kořeněné, slané, smažené, pečené, prostě náročné, masové pokrmy, ale jíme vlastně střídmě a to tělo naše se nám za to odvděčí větším přílivem energie a vůbec jako
Máme potom, když to tělo nespracovává, nevydává tu energii na zpracování vlastně těch těžkých potravin, tak máme vždycky více energie na další činnosti. Milí přátelé, nyní vytáhnu tarotovou kartu pro uvědomění. Je to vlastně kolektivní informace, co si máme uvědomit v době toho novoluní ve znamení štíra. Tak. A je to karta dvojka a je to velekněžka. Je to číslo dvě, karta velekněžka, kterou jsme vlastně při tom výkladu na rok 2022 vytáhla Alžběta Šorfová také. Tak je vidět, že vlastně bude důležitá intuice v tom období toho nového měsíce novoluní ve štíru se máme zaměřit vlastně na ty vnitřní pocity a na to, co vnímáme z těch energií kolem, na to, co nám přichází a s tím, když se probudíme jako první myšlenky na to, co nám přichází při meditacích, co nám přichází za informace skrze druhé lidi, jaké symboly a znamení jsou kolem nás, takže máme více než svému rozumu a naslouchat svému srdci a intuici. Velekněžka je překrásná karta a její energie působí nejen v ženách, ale i v mužích samozřejmě. Takže tak. A zároveň si vytáhneme kartu, vytáhnu já tedy kartu na novoluní ve štíru a jaká energie, jakého kamene nám může pomoci. Ano, je to krásné, je to karta obsidián, je to karta s kamenem obsidián. Vytáhl jsem kartu s číslem 39, s obsidiánem, shodou okolností v úvozovkách. Obsidián patří právě ke znamení štíra. Takže vlastně jeho energie je velmi silná, něco jako u černého turmalínu, je ochranná a mnoho vlastně lidí, kteří se zabývají léčením nebo vlastně nějakou energetickou prací a v té oblasti alternativy používají ten obsidián k ochraně. A vlastně tvrdí se, že právě indiáni vlastně používali obsidián při různých rituálech a že je chránil před temnými duchovními entitami. Obsidián má barvu černou, ale i došedá, anebo prostě má, tak je různě barevně, existuje i modrý obsidián, a obláčkový obsidián, takže máme mnoho druhů, ale v podstatě jsou to ty temnější barvy, které nás vlastně ochraňují, přináší takovou vlastně energii, která je velmi silná a poutá nás k zemi, uzemňuje nás. Milí přátelé, v pátek 19. listopadu nás čeká úplně. A to v 9 hodin 57 minut, čili po ránu, kolem 10. hodiny, a bude ve znamení býka, protože slunce je ve znamení štíra, takže vlastně luna je v jeho opozici, je naproti, a to je opoziční znamení býka. Víme, že bík je znamení zemní, že je pod vládou Venuše, o kterou se vlastně dělí se znamením vzdušným vah. A úplněk je vždycky takové napěťové období, kdy opravdu je napětí mezi sluncem, lunou a my jsme tam uprostřed. Takže lze říci, že bychom na nás působí jako vlastně dvě protilehlé síly. Takže ví se dobře, i nevěřící Tomášové vlastně ví, že v době úplňku bychom všichni měli dávat pozor při různých činnostech,
třeba v nějakém sportu, fyzických aktivitách, při cestování, neměli bychom být kritičtí, neměli bychom řešit nějaké zásadní věci ve vztazích, v práci, nějaká rozhodnutí, určitě ne. Takže opatrně s tím vlastně vážit každé slovo, které řekneme, ale být spíš jako snažit se a být v klidu, rozjímat a připravovat si ta důležitá rozhodnutí na vlastně dobu, která bude před námi. Během úplňku se nemění jenom naše nálada, ale mění se i počasí. Velice často v době vlastně zimní, podzimní a zimní začíná sněžit, pršet, sníh, s deštěm a není to jenom v ten den toho úplňku, ale i den předem nebo po. Takže určitě se ochladí, prostě nastane nějaká změna. Takže bychom měli se víc i zachumlat do nějakých teplých svršků, vzít si určitě nějakou obuv, která je nepromokavá a když půjdeme někam do přírody nebo vůbec se někam vydáme ze svého tepla domova, takže být opatrní a vzít si deštník nebo nějakou čepici a prostě chránit své tělo, chránit nejen mysl, ale také svoje tělo. A víme, že právě bík je znamení, které ovládá vlastně krk. Je to to druhé znamení, po znamení berana, takže v této době a vlastně toho úplňku ve znamení píka může být, a to zvláště pro vlastně zrozence tohoto znamení i pro ty, kteří mají třeba ascendent nebo více těch osobních planet ve znamení píka, což je Luna, Mars, Merkur, Venuše, tak mohou vlastně tito lidé mít oslabené vlastně ty orgány, které jsou v této oblasti, můžou snadněji nastydnout, mít angínu, rýmu a tak dále, takže být více stresovaní, vyčerpaní, jo, takže cítit takový neklid nebo nálada je napjatá i takovou lítost a tak dále. My ženy jsme citlivější, takže se můžeme cítit víc podrážděné, a muži vlastně by proto k nám měli být takový pozornější a milí a vlastně tak nás opečovávat. A takovým symbolem tohoto dne, vlastně toho úplňkového dne, je znamení symbol motýla. A to je vlastně takový symbol transformace, změny. Snažíme se být v rovnováze, v klidu, a probírat určité vlastně události v našem životě, všechno propouštět, odpouštět z určitých záležitostí a vlastně se ponaučit a hledat vlastně tu pravou míru, spravedlnost a harmonii ve všem, co jsme udělali, protože víme, že ta minulost už byla. Budoucnost je před námi a my žijeme opravdu teď a tady. Takže měli bychom využít vlastně tohoto času k takovému sklidnění, rozjímání. Neměli bychom vydávat zase energii na nějaké zbytečné jako fyzické třeba činnosti jako velký úklid, nějaké vlastně třeba nákupy. Neměli bychom být mezi lidmi, měli bychom spíše svoji psychiku, pokud možno, chránit od těch vnějších vlivů. Takže vlastně je to den, kdy opravdu máme být takový uzavření sami v sobě, v klidu a těšit se z toho, co máme v životě. Neočekávat a nevyhlížet jenom to, co není, ale vážit si toho, co je. A nyní vytáhnu jednu kartu pro kolektivní uvědomění pro úplněk ve znamení býka. Vytáhla jsem kartu 5 s číslem 5 z Velké arkány a je to Hierofant, neboli Velekněz. A to je karta učitele, rádce. Ale my sami máme být svými nejlepšími učiteli i žáky, rádci.
A máme se stále vlastně učit na té cestě životem. Nikde se nezastavovat, nikde vlastně nesetrvávat v tom, co se nám přihodilo, co nám ublížilo, co se nenaplnilo, ale jít dál. A vlastně víme, že ta cesta životem je vlastně ten cíl, že máme směřovat dopředu a opravdu neustále se proměňovat. A právě hierofant je vlastně takovým symbolem toho neustálého učení se na cestě životem. Tak ještě vytáhnu jednu kartu pro úplněk ve znamení býka. A je to karta s číslem 26, hematit. Hematit je taky temný kámen s kovovými odlesky, který je taky ochranný. Z řečtiny hema, to je vlastně krev. Takže hematit podporuje vlastně náš krevní oběh, ochraňuje naši vlastně srdeční soustavu. A tvrdí se, že mistr D měl hematitové, když spolupracoval s Kellym, s magistrem Kellym, tak měli hematitové velké zrcadlo, do kterého nahlíželi do budoucnosti a propojovali se s těmi duchovními světy. Takže hematit je také velmi ochranný kámen a vlastně jsme v době dušiček, jsme v době, kdy se propojují vlastně ty světy mezi sebou. Ten náš viditelný materiální svět s tím neviditelným duchovním světem a my potřebujeme tu ochranu. A potřebujeme i tu pomoc těch našich předků. Takže jsem vlastně i ten hematit může sloužit k tomu, abychom vlastně se ochraňovali před negativními vlivy. A můžeme ho nosit v podobě náramků, prstenů nebo nějakých přívěsků a náušnic. Milí diváci, já vám děkuji za pozornost a přeji vám, aby měsíc listopad vlastně vám pomohl k nějakému usebrání, k otevření se poznání toho, co na své cestě a ve svém životě můžete zlepšit, změnit, proměnit a transformovat tak, abyste byli spokojení a šťastní. A budu se s vámi těšit při dalším vysílání. Naschledanou.